hasiči věž? Hasiči na příjmu? Cvičení nehoda, je to požár letounu na Velký Stojánce, čtverec T3. Zprávu přijali a vidíme. Hasiči na příjmu. Je to modré letadlo, neznámý počet osob na palubě a neznámé množství paliva. Hasiči věž, právě jsme rozuměli, blížíme se k místu zátou tím. Radio. Ještě hasiči, první vozidlo na místě zátou. Provádíme průzkum letadla. Hasiči, hasiči, vej, záloha Tatra 148, taky na cestě. Rádio přijal. Zahajujeme požární útok na hořící letoun.